No a ta číhá právě na takovéto momenty. Teď Lukáš Krenželok. Lukáš Krenželok stále a dává gól! Krásná individuální akce Lukáše Krenželoka, který v celé sérii čekal na to, až se nějak prosadí a teď, řekl bych, zajišťuje Slávii postup do čtvrtfinále. Ale udělal to neuvěřitelně. Tady je vidět, co dělá souboj. Jeden na jednoho. A pak ještě podržel ten puk do úplně největšího úhlu, co mohl, a trefil to přesně za Lukášem Mencátorem. A je to u mě zase osobní tady souboj. Tady si vzal puk a od té chvíle už ho nikomu nepůjčil. Vrací se s ním Skladaný, proti němu ještě jeden obránce a... Nosek, to je Nosek. To je... David Nosek. To má dneska tu smůlu, je Nosek, že je tři gólu, ano. No, tak... Ale hokej, klasika, jeden na jednoho, uděláš obránce a podívejte se, ještě to potáhl a z jakého úhlu dotrefil. Krásná akce. Lukáš Krenželok, první gól, jak jsi říkal, v sérii. Neměl zajímavý vstup do Slávie, protože prvních 6 gólů dal na venkovních hřištích. Dlouho se mu nedařilo prosadit se také před svými fanoušky.